Takže čau, my tě vítáme u tohoto videa a dneska je to takové speciální video, protože je to něco, co jste na našem kanále ještě neviděli. Není to nic o Pokémon GO. Je to něco málo ze čtvrtiny s Kolovlogem, a fakt jenom ze čtvrtiny. A možná všichni znáte Pecu, tedy v kartě, má to odkaz na jeho kanál. No a on má vlastně projekt Mám se fajn, má pod tím i založený merch. Bude to o tom, že my budeme měsíc nějak jako každý den jako něco dělat? Skoro, protože nevím, může být počas. Ano. A my se budeme za ten měsíc snažit zjistit, jestli jsme se za ten měsíc prostě měli fajn nebo ne. Mm-hmm. Budeme jezdit na kole, samozřejmě nějaké větší vzdálenosti a budeme si dávat challenge. Máme challenge na konci srpna, bude to vlastně dneska je 2. srpna a budeme to dělat do 2. září celý měsíc. A 29. srpna, jestli se nemýlím, tak jedeme 20 km, přes 20 km do Opavy. Taky tady máme u nás zácílově vlastně jako tady je takový vysoký. Bude to rozdělené asi na víc dílů, že to bude vycházet postupně podle toho, jak ty díly budou dlouhé. Takže se třeba v případě nedivte, že bude běh a bude třeba, já nevím, 5., 7., 9. a 11. a mezi tím třeba by mohl být, já nevím, kdy jsem řekla, jaký datum, třeba 10. bude jízda na kole, ale ta může být až po tom běhu. Datumy budou vlastně, že to bude prostřídané, že to prostě nebude navazovat na sebe, protože by to nevyšlo. Takže třeba běhy budou jedno video, kde bude třeba, já nevím, 10 běhů, poslední bude třeba 11. a kolo první bude z 10., takže to vyjde až potom. Já si jedem vlastně po cestě, nebudu točit na tuhle hlavní kameru. Teďka jedeme do města Albrechtice, je to asi 17 km, už jsme nějaké 3 km ujeli. No a ještě nás čeká nějakých 15-14 km tam a pak další 17 zpátky. A půjdeme na rozhled. Zapomněli říct v tom videu je, že je 27 stupňů. Ale dobrý je, že tam je ten mráček, no, že už nemá svítit slunku a být horko jak prase, jak z začátku když jsme vyjeli. OK, máme za sebou téměř 10 km. Máme za sebou nějakou tu hodinku, no, vyjížděli jsme. No, je 16:12. Jo, jedeme trošku pomalej, ale tak teďka už máme čas, že my jsme tam tak, já nevím, typnu 20 minut. No. Už máš tak 7 km tam, takže jsme tam rychle, to máš hodinu tam. A teďka 40 minut, ujeli jsme, nevím kolik jsme ujeli, takže to máme tak 20-30 minut. Takže zatím není tam spěchat, nezdržujeme. Za 2 hodiny nám jede vlak, si říkal? No, za 2,5. Protože jako docela horko a trošku trpíme. Takže možná pádem zpátky asi vlakem. Ale to nevadí. Zajeli jsme si sem, jsme tady krásného zámku. Je to zámek, I think. Jestli jste něco viděli, já jsem se nám rozuměli, protože ta kamera je oblepená lepicí paskou kolem selfie, takže jo, uvidíme se asi až na místě. Jups. Takže jo, my jsme právě, dá se říct, ušli téměř 1 km. Ušli jsme 20 minut, až tady na konci jsme poslední kousíček jeli na kole, protože jsme zjistili, jak si to přehodit. Děkuji ti. A teď nás čeká, nevím, jestli to má tak, jako od spora, kde jsme byli, to mělo 1,1 km. Jestli jsme... Tam jsme natředuli 800 metrů. No. Takže teďka půjdeme takhle rozhledně. Tam je rozhledna. 800 metrů, tady po takovéhle cestě. A nejhorší je, že půjdeme s kolama, protože tady není prostě
tam ty kola dá, tady je normální parkoviště pro auta, ale že by tady udělali parkoviště nějaké pro kola, třeba nějaké ty kola, ty bike boxy nebo něco. Z takového prostě jsme mohli vědět v městě, to ne. Ale co si budem? My jsme měli dneska v plánu, že vyjedeme a budeme úplně mrtví horkem, ale my jsme mrtví tou vzdáleností, ale... No, sice to ukazuje, že měla pršet, ale co si budem, podívejte se na to počasí. Není to nejlepší, je to také do černa trochu, takže dá se to. Bereš, není zase takové horko. No, my jsme skoro bez vody. Ondra tady dopíjí své poslední pití, má tam asi půlku. Když budu hodná, tak mi dá možná napít, protože já jsem totálně bez pití. Já jsem si jedno pití brala z domu, vodu se šťávou. Jo, právě, že to je malinovka, ale je to čistá voda. A... Když to nevypiju... Skoro půlku jsem pila k obědu. Druhou jsme dopili, protože bylo fakt horko. Tak jsme dopili asi, já nevím... Jak daleko to bylo, asi no na té zastávce přibližně, co jsme byli, kde jsme začínali video. To jsme měli kofolu, tam jsem si koupila fidži, které jsem vypila tady v Opavici před Albrechticema na zastávce. Ne, já jsem to vypila vlastně tam u zámku, jsem se napila, byla jsem tam až půlku, zavzala nám se fakt svíně. A další jsem dopila tady u Opavice, no v Opavici se dá říct. A pak jsem si koupila kapricone, které jsem stejně půlku tady vylila na sebe. Myslela jsem si, že si to přeliju do té flašky, ale polila jsem se, takže půlka téměř. Možná se ozem posílám, možná až tam nahoře, protože to je fakt kopec jako kráva. A nevím, kde to tady vede, jestli tam vede asi tam doleva. Je ta obloha na tom videu vypadá úplně růžově, ale ne, ona je úplně jako bílo. Modrá tmavě. OK. Právě jsme vyšli ten kopec nějak přibližně. Vyšli jsme ho takhle. Teď tady jdeme. Tohle je, snad doufáme, že poslední kopec, který půjdeme, tady ten malinký. Nevím, jak to vypadá, jo? Ale už tam snad budeme. Už jsme viděli tu rozhledu docela blízko, takže už tam snad budeme. Jo, Ondra právě je za stromem. Jdeme kolem rozhledny. A já, hele, už tady je Ondra. Kde? Tady ho možná uvidíte líp. Yes. To by si tady doba toho. Uha. Docela hnusný. Tam máme kola, jo? Nějak jsme si to provizorně zapevnili. Aby nám toho nikdo neukradl, že Ondra? Takže tady vidíte moje nohy, zatím výhled, co vidíme, a my jdeme dál. Ale jo, je odsadně to hezký. Vyslávně, hej, já si držím levou kapsu, aby mi nevypadl telefon, uh-huh. a pravou ruku, aby mi nevypadla kamera, no to je něco. Jestli to nebude, asi použitelný. Come and fly away with me.
Hlavně jak na mě spěchá, že utíkej, utíkej dolů. Že tu máme ani ne 6, za půl hodiny nám jede vlak a ta cesta dolů bude hodně rychlá. Z toho kopečka. Myslím, že my jsme přišli od Sančry, takže my jsme začali... No, kde jsme začali? Někde tady v těch lesích dle mého. Tady, ne, tady je ta cesta. Takhle jsme šli. Tady podél tohohle. Takhle. Takže jsme začali někde tady to, někde takhle. A připosraný Ondra. Ukaž tohle! Dobrý, ještě nejde vidět proti tomu světlu ksicht a kape na mě, což je špatný. Hey guys, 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 guys. Kape na... Jak se to může takhle z minuty na minutu změnit? Ondro? No? Nechci strašit, ale 6 má pršet. Ještě podívám na radaros. Tam asi nic nemá prohnat. Vítej dole na pevné zemi. Ještě pusu. Ne, to jsme nechci pojít. Okej, okay, my už jsme na nádraží. Tady. Ne. Au, to bude bolet. A, kolik je? 31, takže máme... Yes. Musíme hlavně najít ten vagón s tím, s těma kolama. Ok, takže my už jsme dojeli domů a to je konec prvního dílu. Mějte se krásně a čau. Čau.